News. V noci se převaluju pod Duchnou a nemůžu vůbec spát. Už po několikáté odhrnuju závěsy z oken a vyhlížím rozbřesk. Venku je pořád tma jak v pytli a Váňa chrápe jako medvěd. Co pak asi dělá naše Skalka? Stále spí? Děda jí udělal přistýlku ve sklepě hned za bednami s jablky a hruškami z našeho malého sadu za domem. Prý si víla musí pomalu zvykat na světlo. A jak jste možná poznali, nyní nás čeká literární okénko. Hvězda z křídel utkaná, to je Zbrusu nová kniha spisovatele Štěpána Haka. S podtitulem Lež má krátké nohy, ale někdy i silná křídla. Celý text je velmi zajímavý mimo jiné i tím, že si z něho dětský i dospělý čtenář odnese každý trochu něco jiného. No jak je to vůbec možné? Už nám přišel objasnit samotný autor. Štěpán Hak je s námi ve studiu. Krásné ráno. Dobrý den, nebo respektive krásný nový den. Krásný nový den, ano. Tak prosím, objasněte nám, jak je možné, že dětský čtenář se tedy po poslechnutí audioknihy odnese trochu něco jiného než ten dospělý. Tak ono by asi bylo fér říct, respektive těm rodičům, kteří budou možná pouštět tu audiopohádku těm dětem, takže příběh se odehrává v roce 1944 až 1945. Ale než se vyděsí, tak jenom řeknu, že ta věc tam je jako skrytá. Na první dobrou tam nezazní tam slovo voják, nezazní tam slovo nacista, Hitler, Žid a tak dál. Na druhou stranu příběh je právě o hvězdě, o padlé hvězdě z oblohy, ze které se vyklube vlastně lesní víla, kterou najde náš 5letý František, který už jste vlastně mohli před chviličkou slyšet v podání jako Ivana Jiříka. A právě, že my vyprávíme příběh o té víle. Celou dobu je to o té víle a jenom čtenář nebo posluchač znalý kontextu té doby a historie, tak vlastně mezi řádky vycítí, že se tam odehrává něco jako téma přesně, že ten děda vlastně našel židovské děvče nebohé a rozhodl se mu pomoct, akorát nemá to srdce tomu svým vnoučkovi říct tu krutou pravdu a hlavně pro to dítě je uvěřitelnější jako slyšet, že našli lesní víru, o kterou se musí starat. Pokud tomu rozumím, tak je to spíše napsané nebo namluvené pro děti, ale dospělý čtenář to pochopí úplně jinak. Ano. Já to řeknu možná trošičku jinak, protože psaný to bylo čistě pro děti, ale Ivan Jiříku, který to namluvil, nebo respektive zahrál, to je taková velká one-man show jeho, tak on z mě zase říkal, že to chce pro dospělý, takže my vždycky jsme začínali v tom studiu jako natáčet, tak jsem mu říkal, Ivane, je to pro děti, a on mě říkal, já to čtu pro dospělý. Jo, ale jako pravda je, že ty zpětné vazby, jedna věc je ten záměr, jako napsat jeden text, který jinak pochopí dítě, to se vezme pohádku a jinak vezme ten dospělej. A druhá věc je, že to tak jako pochopí ten posluchač a to se nám ze zpětných vazeb, co máme, podařilo. A vy jste spokojený s tím výsledkem? Já nevím, jestli se na té škále od 1 do 10, já bych to asi řekl, jak to ohodnotila dcera, že dala 6 hvězdiček z 5. To je příjemné. Takže jako dobrý, já jsem spokojený. Jestli se nepletu, vy žijete v Tetíně a ten příběh se odehrává také v tamnějších krajinách, tak inspirovala vás ta příroda? Ano, já teda musím říct, že bydlím v Tetíně, ale úplně v tom jiném neznají tady lidi kolem Prahy. Protože já bydlím v tom druhém Tetíně a ten na rozdíl od velkého města Tetín s Ludmilou, jestli se nepletu, tak má pouze 100 obyvatel a náš příběh se odehrává teda v Podzvíčinsku, což je v Podkrkonoší. A zajímavý právě na tom kraji je, že já třeba bydlím přímo v tom Tetíně, ale naproti přes kopec už kamarádi bydlejí v bývalých Sudetech. Vy jste zvalil i poměrně zajímavý kabát. My si to tady můžeme ukázat. Teď ho můžeme vidět, je to dřevěná hvězda. Proč zrovna tento symbol? Vyplynulo to tak jednoznačně, nebo jste nad tím trochu přemýšlel? Právě jak jste říkali, ten podtitul té knížky je, že lež má krátké nohy, ale někdy i silná křídla. Takže my vlastně vyprávíme o hvězdě, která, jak jsem na začátku toho rozhovoru řekl, vlastně vůbec není hvězda, ale je to nebohé židovské děvče a je to křídlem utkaný z toho, že právě ten děda vlastně tomu vnoučkovi milosrdně lže. Takže proto je to ta hvězda, proto jsme teda využili, nebo respektive tohle to je zrovna věc, kterou vymysleli moji klienti, kteří mají reklamku a přesně jim to dávalo dohromady. Z druhé strany tyhle dřevěné hvězdy je QR kód, díky kterému se nějakým chytrým zařízením přetáhnete na internetovou stránku, kde si to můžete stáhnout, a nebo potom tohle je spíše taková lokální věc, protože to se dá koupit jako buď to, že mi ten člověk napíše přes Facebook, a nebo tohle je k mání čistě jako v Miletíně a 6 kilometrů v okolí, to držíme
samozřejmě jakože hořická trubička se taky může vyrábět v Hořicích a 6 km okolí, tak tohle to se dá koupit taky jenom tahle. A jinak to máme samozřejmě v klasické distribuci na audiolibrix.cz a tam si to vlastně můžou poslechnout taky tu ukázku a zároveň ji zakoupit, ale je to už teda bez té jezdy, tohle je opravdu takový dárkový speciální balení. Když se na to podíváme, tak na konci se píše, že si lidé při pohledu na hvězdy nešeptali, něco si přejí. Co si tedy šeptali? Jak je to vlastně myšleno? Bůh suď, protože když jste viděli zrovna na konci nebo během druhé světové války hvězdu na někom, tak jste radši šli stranou. A je ten příběh, vy jste říkal, plný naděje. Šťastný má konec, nebo je smutný? Je to pohádka, takže pohádka musí být. Dokonce kamarád jeden mi říkal, nebo kolega, že byl hrozně rád, že to dopadlo jako pohádka. Vy už jste zmínil, že knihu namluvil Ivan Jiřík, to je skutečný daberský matador, řekl bych. Jak se s tím vypořádal? Ivan Jiřík se s tím vypořádal s veškerou poctivostí, jakou asi mohl. Vlastně on dostal to zadání naprosto jednoduchý, Ivane, udělej to, jak chceš, ale hlavně tě to baví. A on to tak udělal a když jsem, já bych možná přiblížil i tady divákům, jak vůbec vypadá to namlouvání ty audioknihy, že si člověk řekne, že tam sedne a jenom to přečte, tak když mě třeba ten Ivan říkal, že aby byl připravený na tu jednu frekvenci, takže prakticky 4 až 5 kapitol musel znát nazpaměť. To opravdu ten text hustej a pětkovej, to jsem obdivoval, navíc když jsem pak viděl ty poznámky, které on tam má, musí se v tom vyznat. On říkal, že už v ten moment nemá čas na nějaký přemýšlení, že tam prostě ta práce s tím mikrofonem, u něj, jak vy říkáte, Matador, to je 10letá, tam bylo vidět a já byl hrozně šťastný. Já jsem si to užíval, já jsem byl fakt nadšený, že jsem tam mohl sedět vedle něj a vidět opravdu člověka, který svoje řemeslo ovládá dobře nebo perfektně, já bych řekl. A bylo to radost ho sledovat. No a to mi ještě řekněte, když vlastně je to příběh, který vy jste vymyslel a teď někdo ho takhle stvárnil a vám se to vlastně líbí, jak je to pocit pro toho autora, když ta jeho myšlenka už se tvoří v to konkrétní dílo vlastně? To je vlastně ten důvod, proč vznikla ta audiokniha, protože mě nějak vydání jenom té knihy, protože kniha neexistuje. Kniha neexistuje, jenom audiokniha a přesně ten proces celkově, nebo ještě to řeknu trošičku jinak, někdy se prostě člověk snaží dotáhnout nějaký projekt do konce a dá do toho veškerý síly, veškerý energie a veškerý prachy v úvozovkách a nedopadne to. Jo. A tady u tohoto projektu si myslím, že ty věci si krásně sedly bez námahy. Neříkám, že to bylo jednoduchý, neříkám, že to bylo snadné to všechno dát dokupy, ale tím, jak to šlo jednoduše, tak to o to víc vás to bavilo. Kniha neexistuje, ale otázka je, bude někdy existovat? Tak kniha bude existovat, pokud bude o ní zájem. Já se tomu nebráním, ale teďka musím říct, že veškerou energii jsem vložil do té audioknihy, protože sám jako dítě jsem měl audioknihy hrozně rád, takže jsem využil té příležitosti, že Ivanovi jsem ten text slíbil natolik, že mě prostě řekl, že mě to namluví, zahraje a co řekl, to udělal a já myslím, že i nebo respektive diváci, když slyšeli tu ukázku, tak že bylo cítit, že to prostě tam něco je. Tak z té ukázky už to bylo prakticky slyšitelné. Každopádně ale vaše skutečná první knížka má název Honzíkova cesta světem, tak má taky nějaký skrytý příběh nebo ne. O čem vlastně je? Zrovna ta Honzíkova cesta světem byla napsaná za dobu, nebo respektive psaná delší dobu, ale když byl ten covid, nebylo co dělat. A já jsem třeba člověk, který má rád amatérský divadlo a to jste prostě nemohli z důvodu nějaké bezpečnosti, tak jsem si řekl, že zkusíme vydat tu knihu a to je vyloženě pro děti, tam je nějakých 11 pohádek, fantaz knih. Sice trošičku zase mají spojený, nebo je to zase spojený s tím Podkrkonoším, s tím Pozvičinskem. Já třeba včera jsem říkal svý malý dceři, že tady budu mít nějaký rozhovor a že to je právě kvůli tomu, že jsem, že dělám trošku reklamu tomu Pozvičinsku, tak mi říkala, že až umřu, tak doufám, že mě nakreslí obrázek. Tak a jak jste to ještě zmínil, tak skutečně možná by bylo na snadě říci, že vy jste právě nejen ochotník, ale také dramatik a scénárista, tak doplníme jen ten váš životopis. Jasně, Každopádně moc krát děkujeme. Štěpán Hak, tedy autor Hvězdy z křídel utkané. Děkujeme moc krát. Já vám děkuji za pozvání. Děkuji.